Já bych chtěl za naši školu, střední zahradnickou školu v Rajhradě, na úvod říct ke spolupráci s firmou Agrosur, že jsme velice rádi, že firma Agrosur vyhrála tuto veřejnou zakázku. Byli jsme velice rádi, že zrovna tato firma, protože reference, které jsme si zjistili o této dané firmě, byly prostě skvělé. Takže co se týká spolupráce s firmou po dobu výstavby, která trvala zhruba 7 měsíců, jsme byli velice spokojeni. Pro nás jako pro Jihomoravský kraj je obrovsky důležité, abychom podporovali odborné vzdělávání. A když máme unikátní školu, jako tady v Rajhradě, zahradnická škola, tak jí musíme dát taky unikátní podmínky, aby ti studenti se potkali s takovým vybavením, s kterým budou pracovat potom v reálném životě. Tady dřív byly obyčejné malé skleníky, jako máte všichni doma na zahradě, ale potřebovali jsme tady skleník, který bude potom v profesionálních zahradnictví, kde ti studenti budou pracovat. A to se právě podařilo ve spolupráci se společností Agrosur. Jsem ráda, že studenti, kteří jsou budoucí zahradnická generace, se mohou učit v tak úžasné velké stavbě, která je opatřená moderními profesionálními technologiemi. Jsem velmi rád, že tato stavba se mohla realizovat. Znám tu školu už minimálně 20 let, kdy místní skleníky byly velmi nevyhovující, a když jsem přišel a viděl jsem toto nádherné prostředí, tak mi to udělalo obrovskou radost a jsem velmi rád, že se taková stavba povedla v našem Jihomoravském kraji. Tuto stavbu vybudovala polská firma Agrosur, se kterou byla vynikající spolupráce po celou dobu stavby. Když jsem sem jezdil, tak jsme všechny problémy, které nastaly, se nám podařilo vyřešit a opravdu je to nádherná stavba. Jestem zaskoczony technologiami, które tutaj w tej chwili są, bo rzeczywiście szkoła, która jest ogrodnicza, która jest w Brnie, jest jedna z najlepszych, możemy nawet powiedzieć, najlepsza w całej Czeskiej Republice. A moją pracą jest dbać o to, żeby te szkoły były najwyższej technicznej doskonałości. A dzięki firmie, która tutaj budowała, właśnie te warunki tu są wytworzone, bo żadna inna szkoła w Czechach takiej hali nie ma. Doufám, že i ta další spolupráce s touto firmou nebo s firmou Agrosur, lépe řečeno, bude pokračovat i nadále v rámci dalších staveb, které eventuálně tady potom plánujeme v příštích letech v našem školském zařízení.